Liam Payne konečně vydal svůj první sólový singl Strip That Down. Ze všech kluků z One Direction se dal nejvíc na čas. I hned po uvedení se ozvaly stovky šťouralů, že píseň je až podivně podobná hitovce It Wasn't Me od Shaggyho. Důvod je ale na snadě, právě Shaggy je jedním ze spoluautorů. Každopádně podobnost obou songů můžete porovnat. Forget that I had